Puste nás, milé lísky. Ten blbec to neotevře. Nemáš ještě jeden? Dej mi ho. A se tam nějak dostane. Dík. Co je tady? Jo, dobrý. Odpál. Co čumíš? Na ex, mlíčňáku. Rozdáš to se mnou. Jáž nevykládej kamaráde, jak tu lásku lámeš. Už to na mě nikdy nehraj, já tě přece znám. Hele, znáš to, na mě nic nematuj, ty seš právej. Tak si dobře pamatuj, já jsem stejnej. Už ty svý pinty zbal, jdem dál. Ty se jich nebojíš? Je to 1-1. Tak je snad zabiju, ty hajzle. To byla dobrá. Kopni ho tam. Tak, jak tu máš? Jděte voděj! Pane mistr, já počkám venku, jo? Jo. Promiňte, já nechtěl. Vidíš, co jsi udělal? Hele, mladej, uhni. No. Ahoj. Ale to se vsákne. Pojď sem! Jak žiješ, co? Ale... Dobrý. Pojď na jedno. Ne. A nedělej fóry, ty, pojď. Kdo je to? No já, Co chceš? Evo! Tady žádná Eva není. Běž domů. Evo! Evo! Už za mnou nelez, blbečku. Kde jsi byl? S klukama. Celou noc, jo? No... Prosím tě, nekecej. Ahoj, cáfá mě na tebe blbý keci. A kde? Tady ve Slavii. Tak ať má. Je tu Sevou. Přijdeš? Nemůžu. Táta by mě zabil. Teď si vyplavil celý kvartír. Jak si to ty hajzlíku představuješ? Na čem jsme se dohodli? Pojď sem. Ty jsi na tohleto vydělal, že to můžeš ničit? Pojď sem, ti říkám. Táto ne! Tohle jsem ti trpěl, dokud jsi byl normální. To jsou moje. To je mi, kamaráde, úplně jedno. Jedno je mi to. Není na tebe prosím tě. Co by z tebe bylo? Tati ne. Když to nepůjde pozím, tak to půjde Ne. pozím. Já vozíčka dělám 2 dny v Sokolově. Ty se odsaď nehneš a budeš makat jako šroub. A jestli ne, potáhneš z baráku. Já se s tebou srát nebudu, kamaráde.
Nemůžeš dávat pozor! Debile! Ahoj. Ahoj. Co tu děláte? Ostříháš mě. To víš, že jo? Tak pojď. A jak to chceš? Do hola. Co? Do hola. Co blbneš? No ty se snad zbláznil. Co to tam zase vádíš? Ahoj. Nic. Jak to nic? Je to pravda? Co? No co? Že ses nechal ostříhat jako pankáči? To ne. No tak on mi lže? Kdo? No kdo? Tvůj mistr. Tak jak je to? No nechal ses ostříhat. Ale já jsem... Tak jo, nebo ne? Jo. Až přijedu, tak si to spolu vyřídíme. Děláš mi jenom ostudu. Tati, já... Prosím tě, nekecej. Už tě mám plný zuby. Táto! Thank you.